Letištní plocha nabídla letos návštěvníkům například strhující ukázku složek integrovaného záchranného systému při hromadné nehodě vozidel. V akci se předvedli policisté, hasiči i záchranáři v podvěsu pod vrtulníky. Zdravotnická záchranná služba Královéhradeckého kraje se na přehlídce prezentovala i dalšími ukázkami. Královéhradecká zdravotnická záchranná služba si připravila pro návštěvníky ukázky naší práce. Máme tady tuhle tu úplně novou sanitku. Chceme lidem nastínit základy poskytování první pomoci, volání na tísňovou linku 155. Práce záchranářů je velmi náročná a jak připouští jeden z hlavních organizátorů akce a pilot vrtulníku Daniel Tuček, připomínat lidem tuto práci je nutné. Já si myslím, že je dobře prezentovat veřejnosti tu možnost vidět, jak zachraňují složky bez toho, že by tam byl někdo zraněný, bez toho, že by tam tekla reálná krev, že opravdu se na to můžou dívat. Myslím si, že při běžných nehodách je lepší, když se lidi otočí a když nemůžou pomáhat, tak radši ať odejdou. Takže tady je to bez toho stresu, že jde o život. A myslím si, že práce záchranářů je opravdu velmi náročná a tohle je pro nás velká výjimka, že nám lidi tleskají. Obecně práce záchranáře asi je náročnější na psychiku než nejme tomu jiná profese, někde se zní v kanceláři, když jako každá práce má svá specifika, jsou to věci, na které se dlouhodobě připravujeme, většina z nás to chce dělat, ta práce nás baví, nějakým způsobem nás asi naplňuje, čili necítím, že by mě to nějak výrazně stresovalo. Na helikopter show dorazili záchranáři z celého Česka.